Krásný den, dovytvoř svůj život. Neohlášená a chtěla jsem dneska, a netušila jsem, kdy budu mít čas, se tady zastavit, se tady ukázat, protože příští týden je nabitý a chtěla bych sdílet, co všechno se příští týden bude konat. A kromě toho, tím, že já budu vlastně v Česku od, tuším, 16. února už, tak je zase možnost objednat si knížku, jednu z knížek. Já se vás zkusím najít na mobilu, já jsem ještě dneska, nejsem úplně ještě provozu schopná, ale už vysílám. Takže si vás ještě si vás najdu, abych věděla, kdo mi píšete. Snad se mi to podaří rychle. Mělo by. A nakonec nikam nespěcháme, vytvoř svůj život. Ahoj Míšo, ty jsi blesk. Takže už vás mám i na mobilu. A o co jde? Já budu od 16. února v Česku, to znamená, že pro ty z vás, kdo byste teoreticky mohli mít zájem o to objednat si jednu z knížek, buď vytvoř svůj život s stejným názvem, jak se jmenuje tahle skupina, to byla moje první knížka, druhá moje knížka jsou Doteky životu, doteky těl. Pokud byste někdo měli o jednu z nich zájem a mít je podepsané, anebo s věnováním, tak je čas napsat nám teď. Protože to se dá zařídit, já do nich můžu něco napsat, když až budu v Česku během Foundation. Mám čas po večerech si hrát tady s těmahle věcma. Takže to znamená, že pokud jste váhali s objednávkou knížky, protože jste ji někdy chtěli mít s věnováním, tak teďka je ta možnost. Ta možnost je pokaždé, když jsem v Česku, protože je vždycky mám u sebe. Takže to je možné. Já jsem s šokem minulý týden zjistila, že už mám zase 23 nových kapitol, povídek a úvah do knížky další, takže další knížka, několik z vás už se ptalo v poslední době, jestli že už tady tyhle znáte od začátku do konce. A jestli bude knížka další bude, ale nechystám to letos, ještě do ní samozřejmě chci toho napsat víc, 24 kapitol, 23 kapitol mi nestačí, ale knížka každopádně bude, pořád ještě mě to baví a myslím, že mě to hned tak bavit nepřestane. O čem jsem chtěla mluvit je, jak nabitý bude tenhle týden. Zítra je pondělí, nám začíná série o vztazích, energetické tahy pro vztahy. Já chci vysvětlit, co jsou to energetické tahy, což spousta z vás v téhle skupině už ví, ale tahle skupina roste jako, nevím, jak by se to všechno řeklo, jako z vody. Tahle skupina roste každým dnem, takže chci se podívat i na to, co jsou to energetické tahy, i na to, jak se v Accessu díváme na vztahy. A to je čtyřdenní série, každý den půl hodinka, každý den nové energetické cvičení, každý den jiná oblast vztahu, kterou oslovíme. Takže se nebudeme dívat jenom na vztahy partnerské, ale budeme se dívat na vztahy rodinné, na vztahy samozřejmě i s dětmi, na vztahy pracovní. A pokud někdo bude stát o to ponořit se do oblasti vztah mileneckých, můžeme a vztahy přátelské. Každopádně pracovní, jsem snad řekla. Takže to bude od pondělí dopad do čtvrtka, každý den půl hodina. A potom zítra máme energetický most s energií SOP na téma generativní vtělení. Spousta z vás ví a v téhle skupině taky běží momentálně série o našem vztahu k našemu vlastnímu fyzickému tělu. A spousta z vás viděla moje živé vstupy na Telegramu Access Ivana, kde jsem minulý víkend byla třikrát live ohledně dovolení pro naše tělo, to znamená nesoudit naše tělo, uznání našeho těla, podívat se na to, v čem je naše tělo úžasné, jaké má talenty, jaké má schopnosti, které, když se na ně podíváme, tak je můžeme začít využívat. A o vděčnosti za tělo. A
To generativní vtělení, tady tohle sezení, bude půlhodinové sezení s energií SOP, což do češtiny se přeloží jako symfonie možností, což otevírá nové možnosti v našem energetickém systému. Dovoluje to přeskládat naši energii tak, aby to vytvořilo další možnosti, nové možnosti, a v tomhle případě já facilituji tyhle sezení, tyhle energetické sezení každý měsíc. V tomhle případě se to bude týkat našeho vztahu k fyzickému tělu a našich těl. To je, já to sezení facilituji od 6:15, půl hodiny, a na, teď nevím, kolik těch míst je, jich spousta, na nejrůznějších místech na Slovensku a v Česku, a se organizují kolem toho výměny bars a výměny tělesných procesů, různí bars facilitátorky, musím říct, různé bars facilitátorky, a si to vzali za své se svými skupinami účastníků se přidat, proto tomu říkáme Most. A na Slovensku máme Ilavu, a tam je Majka Bartošová, máme Liptov s Lenkou Halásovou, v Česku Samšina s Miladou Folarovou, Rožnov pod Rodhoštěm, tam je Katka Kulhánková, a poblíž se nám vytvořila odnož ve Fulneku, tentokrát poprvé nově Renata Petrskovská, v Liberci Jana Urbanová, v Ostravě Barbora Kusiorová a přemýšlím, koho jsem zapomněla, v Jindřichově Hradci už od minula Helena Korandová, a doufám, že jsem řekla všechny. Každopádně si tady téhle tvorby moc vážím, ono už to běží, tohle bude asi 16. most, takže už to běží taky přes rok, a vytváří nám tyhle večery společné krásnou energii. A nakopává to tvorbu jak těch jednotlivých facilitátorek, které si to vybrali a které každý měsíc se mnou společně tvoří, tak i jednotlivých účastníků, jak se dozvídám postupně. Takže to bude zítřek, rozjedeme sérii energetické tahy pro vztahy a bude tady tohle sezení SOP, generativní vtělení. A v úterý ta série samozřejmě pokračuje, ale kromě toho v úterý od 7:00 mám setkání s Miladou Folarovou a s Terezou Folarovou na téma, co chystáme na Samšině, protože na Samšině se toho chystá neustále spousta. Milada teďka chystá obrovský bars training znova pro rodiče s dětmi na 13. února. A krom toho tam chystáme společně Foundation s oslavou 20. Tohle budeme 20. Foundation v češtině. A pár jich tři přesně proběhly na Slovensku, taky česky a slovensky plynule neumím, i když se mi slovenština strašně líbí. Takže budeme, jeden z těch večerů oslavíme i tady tohle, dvacetiny, a ta foundation na Samšině bude moje druhá tam. Dělali jsme foundation i velice blízko ve Skálním městě, taky v Českém ráji, taky za organizování téhle úžasné dvojky. A Samšina je velice zajímavé, energeticky velice zajímavé místo, kde jsou energie, které opravdu spolu tvoří vědomé energie, nejenom přírodní energie, ale vědomé energie, které opravdu přispívají. Loni v dubnu jsme tam měli obrovskou foundation a letos v únoru, neboli za příští týden od čtvrtka, se tam chystá další, a jsem ráda, že si vybírají tentokrát i děti. Moc se těším, je to velice příjemná energie už teď. Takže v úterý od 7:00, pokud někdo máte zájem zjistit, jak to chodí na Samšině, o čem je foundation, a my potom za měsíc tam budeme mít třídenní body class, takže se hlásí na tuhle událost i ti, kdo mají už třeba foundation za sebou, třeba teď nedávno v Brně, ale zajímá i právě ten třídenní body class, který zatím je jediný, který mám v Česku vypsaný teď, a další bude na Slovensku v dubnu. A potom ve čtvrtek v 11 hodin, poslední už záležitost tenhle týden, ve čtvrtek v 11 hodin na Telegramu Access Ivana budu s Katkou Kulhánkovou, která mimochodem má taky bars training v Rožnově. Tuším, že
příští týden v sobotu, ale nevím jistě. S Katkou budu dělat další živý vstup na Telegramu a ten se bude týkat toho, co jsme ochotní vědět a proč já nevím, není úplně ta nejlepší odpověď, se kterou můžeme přijít, když se nás někdo na něco zeptá nebo když se na něco díváme sami. Což je téma tady z té druhé knížky, jedna z kapitol, doteky životu, doteky těly, já nevím, a na to se budeme teda dívat ve čtvrtek. A když se oklikou vrátím k těm energetickým tahům pro vztahy, tak co jsou to energetické tahy? Energetické tahy jsou cvičení, které aktivuje tvorbu. Je to v podstatě prostředek pro tvorbu, kde když chceme vytvořit změnu nebo když chceme vytvořit něco nového a víme, jak bychom to rádi a nevíme, jak se tam dostat, tak energetický tah je cvičení, kterým aktivujeme elementály, tomu říkáme, cvičení, kterým aktivujeme součásti vesmíru tak, aby nám vesmír mohl přispět tím, čím chceme. Možná ne přesně tím způsobem, jakým jsme si to vymysleli, ale způsobem, který otevře tady tuhle oblast tak, abychom byli schopni přijmout změnu k něčemu expanzivnějšímu, k něčemu většímu, k něčemu, co pro nás bude fungovat. Takže tentokrát to budeme aplikovat na oblast vztahu. A tohle cvičení, které se nedá úplně popsat, protože to už bych ho dělala. Každopádně budeme si hrát s energií a je to něco, co já používám už, netvrdím, že 10 let, protože od momentu, kdy jsem začala organizovat svoje kurzy a kdy jsem začala organizovat kurzy pro ostatní, jsem začala tady tohle cvičení energetických tahů používat velice intenzivně pro tvorbu tréninku a musím říct, že se mi to, jednak moc líbí a jednak to prostě funguje. Takže to není jenom pro tvorbu kurzu, pro tvorbu tréninku, ale pro jakoukoliv tvorbu ve vašem životě je možné přitáhnout takhle nové partnery, nové nemovitosti. Pokud se díváte po novém domě, vícekrát jsem takhle s někým facilitovala energetické sezení, když hledali a našli. Takže jak se to ještě zlepší? To je cvičení, které já dělám většinou i koncem roku pro nakopnutí tvorby na příští rok. Letos jsem dokonce dělala celou čtyřdílnou sérii energetických tahů pro rok 2022 a tentokrát rozběhneme energii tvorby v oblasti vztahu. Budeme se samozřejmě dívat i na to, jaký vztah máme sami k sobě, protože všechny ostatní vztahy se odvíjí od toho, jak jsme ochotní a schopni dívat se sami na sebe, co si neseme sebou třeba od malička, z dětství anebo ze školy ohledně toho, kdo jsme. A kdekoliv soudíme sami sebe, tam pro nás bude složité přijímat expanzi v té oblasti i od ostatních. V podstatě to není možné. Tam, kde sami sebe nejsme ochotní uznat jako v pořádku anebo jako úžasné, tak tam nám ani ostatní nebudou schopni ukázat, jak úžasní jsme a ani nebudeme mít pohodlí s tím, když nám někdo bude chtít poskytnout kompliment nebo bude chtít ukázat, co se nám na nás líbí. Takže i tady tohle budeme zítra oslovovat. A jsou to vlastně 4 dny, kde já vysílám v uzavřené facebookové skupině pro tuhle sérii a v té skupině anebo i po e-mailu je možné se mě 4 dny ptát na cokoliv, co se týká vašich vztahů. A někdy to použijeme jako součást vlastně té facilitace během té série, pokud je to něco, co se týká spousty z vás a někdy je to něco, co vám odpovím soukromně, pokud je to něco, co není aplikovatelné pro převážnou většinu těch účastníků online. Při té příležitosti bych se mohla ještě pochlubit tím, co jsem se vztahy vytvořila já včera. Mně se včera, respektive dneska, podařilo jít spát ve 3 hodiny ráno. Spousta z vás ví, že já mám dva syny, jedno moje 12, druhé moje 17 a ti z vás, kdo máte anebo jste měli děti v pubertě, víte, že komunikace s nimi není zrovna
otevřená v rámci, pojďme si sednout a povykládat. A já jsem včera seděla vlastně se svým 17-letým synem po dlouhé době jsme spolu seděli do 3 do rána, dívali jsme se na film a můžu se pochlubit s tím, jak to vzniklo, respektive jak jsem to vytvořila. Co je v oblasti vztahu naprosto zásadní, je být schopní vlastně mít dovolení pro tu druhou stranu. Ať už jsou to děti, ať už je to náš partner, ať už je to kdokoliv, s kým máme co dočinění. Pokud jsme schopni mít dovolení pro to, kým jsou, a uznat, kdo jsou, tak nemusíme vytvářet žádné problémy, nemusíme vytvářet žádné konflikty a dokonce tam, kde ta druhá strana se snaží vytvořit konflikt, a teď nemluvím o svých dětech, ale obecně, tak tam, kde my jsme v dovolení, tak to na nás nebude mít negativní vliv. A co znamená dovolení? Že to nesoudíme, jsme ochotní si být toho vědomí, víme, že na to nemusíme reagovat, víme, že se s tím nemusíme ztotožnit a prostě to necháváme být. A tak, jak to je. Spousta konfliktů vzniká tak, že jedna strana začne tlačit a druhá se začne bránit, čímž tu energii vlastně toho tlaku jenom posiluje. Když jedna strana tlačí a ta druhá vytváří protitlak, tak vlastně se ta energie toho konfliktu kumuluje a vytváří jako větší. Když jedna strana tlačí a druhá strana má proto naprosté dovolení, tak se ten, kdo tlačí, nemá do čeho opřít a buď spadne na obličej, a nebo mu dojde, že vlastně to není konflikt, ale že to je jeho a nebo její problém, že to nemá nic společného s vámi. Někdy jim to dojde, někdy jim to nedojde, ale pokud fungují z toho, že potřebují vytvořit konflikt, tak si najdou někoho jiného, s kým budou schopni vytvořit konflikt. Pokud je to někdo, kdo vytváří konflikty, aby se měli čím bavit, anebo protože jim to potvrzuje jejich sílu, anebo protože to je to, kým jsou, tak si najdou někoho jiného a vy budete mít pokoj. Proč v pubertě často, teď se vracím zase oklikou, ti z vás zase občas dívají na tyhle videa, ví, že v tom je vždycky několik rovin. Proč ti, kdo jsou v pubertě, nemají zrovna potřebu komunikovat tolik se svými rodiči, je, že během dětství si vlastně teprve začínáme pomalu uvědomovat, že jsme samostatná jednotka, že jsme samostatná bytost, která může mít své vlastní názory, své vlastní úhly pohledu, své vlastní touhy a svou vlastní tvorbu. Malým dětem to vlastně vůbec nedochází, ty se považují jakoby za součást energeticky, každopádně za součást rodičů a vůbec jim nedochází, že mají ještě samostatnou možnost volby. A tady to vlastně oddělování se probíhá během puberty velice dynamicky, kdy vlastně se ta bytost osamostatňuje ve svých úhlech pohledu, ve svých názorech, ve své tvorbě života vůbec. A to je třeba, proto je třeba mít rozhodně dovolení a nebránit se tomu a nesnažit se to nějakým způsobem kormidlovat. Když si vzpomeneme na svoje vlastní mládí a pubertu, tak víme, jak nepříjemné to pro nás bylo, když se nás někdo snažil ovládat v té době. Takže co se osvědčilo mně, je mít dovolení pro děti od malička, protože oni nemusí spustit mohutnou revoltu. Ta energie toho odporu a ta energie nějakého prostě vzdoru se neskládá od malička, nevybuchne někdy v pubertě, ale v podstatě tam není. A já jsem si všimla, já nevím od kolika let, že se samovi začalo líbit být sám ve svém vlastním prostoru. A jsem ráda, že se nám podařilo na začátku tady toho šíleného období, které teďka už 2 roky žijeme, mu vybudovat i samostatný pokojík, že nemusí mít na zádech ani svého mladšího bráchu, ale má opravdu svůj prostor. A
je to tak týden nebo co, co přišel s něčím se svým tělem, a když jsem se na to dívala energeticky, tak mi došlo, že to není jeho tělo, které nemá problémy, ale že to je jeho tělo, které reaguje na těle jeho kamarádů, kteří mají samozřejmě převážná většina, jestli ne všichni z nich, prošli těma genetickýma terapiema, které sám si nevybírá, protože je schopný se na to podívat trošku jinak než oni, a to by bylo asi na celé zvláštní vysílání, proč my kluci mají lehkost v tom vybírat si to, co funguje pro jejich těla, na rozdíl od jejich kamarádů a spolužáků, kteří jsou ve vleku tomu, co si vybírají rodiče pod tlakem strachu vyvolaným médií. Ale to je na jiné vysílání. Každopádně, když jsem se podívala na to, co mi říkal, tak mi došlo, že jeho tělo mu prostě ukazuje, že ty těla jeho kamarádů, kteří jsou fajn, se kterýma už něco prožil a kteří se s ním stýkají, a na tom nejsou zrovna líp a líp. Já jsem mu nabídla, že samozřejmě, že znám procesy, kterými můžeme jeho tělu přispět, ale to už je tak 2 týdny zpátky. Jediné, co můžeme udělat, je něco nabídnout, opakovaně nabídnout, ale netlačit. No a včera se nám teda podařilo, když jsem to samovi nabídla asi po čtvrté, tak se teda uvolil a začali jsme se o 12:30 na něco dívat, na film, dívat prostě společně na film, který ale trval asi 2,5 hodiny, a já jsem mu u toho dávala tělesné procesy, a pak se mi nechtělo, než ten film skončil, jít už spát, chtěla jsem se s ním na to dodívat. Takže jeho tělo si užilo 2 procesy po sobě, což jelo opravdu velice dynamicky, tím, že on tyhle energie nepřijímá nějak pravidelně, protože prostě v tomhle věku to není ani úplně přirozené pro něj. Takže jsme si to oba moc užili a dodívali jsme se na film a skončilo to tak, že jsem říkala, že příště se můžeme podívat na jiný film, o kterém vím, že by se mu asi taky líbil. A jak se to ještě zlepší? Jaká lehkost je možná ve vztazích tam, kde si nemyslíme, že se kdo musí chovat tak, jak my chceme, aby se choval, ale jsme schopni podívat se na věci z jejich perspektivy a vidět, že oni mají na věci jiný úhel pohledu, který ale je taky legitimní. A můžeme najít cestu, která je přínosná pro obě ty strany. Já jsem vlastně se spoustu tady toho o vztazích naučila ve svém vztahu nebo ve vztahu k Danielovi, k mému partnerovi, který je velice silně introvertní, a když jsem vlastně s ním začala mít vztah, když jsme spolu začali bydlet, tak jsem nejdřív měla představy o tom, jak by vztah měl vypadat, co by partneři měli spolu dělat a jak by spolu měli trávit čas a bla, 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 spoustu nejrůznějších záležitostí. A zjistila jsem, že to vůbec není v jeho možnostech tady tyhle věci dělat tak, jak si to představuju já. A začalo mi docházet, že pokud to budu chtít takhle, tak to nebude možná s ním. A spoustu tady těchto věcí jsem se v podstatě naučila postupem času díky tomu, že jsme spolu. Ale je pravda, že to nebylo vůbec o lehkosti a vůbec o radosti až do doby, kdy jsem našla Access a zjistila jsem, že v podstatě všechny ty problémy směrem k němu, které se vyskytují, jsou vlastně moje vnitřní problémy, kdy nejsem schopná uznat sama sebe, kdy nejsem schopná vidět, že to, po čem toužím, můžu vytvořit a že mi to nemusí dát on, že to můžu dávat sama sobě. Že spousta věcí, o kterých jsem si myslela, že by mi je měl poskytovat on, vůbec nejsou třeba v našem vztahu, ale je to něco, co můžu začít přijímat tečka.
když jsem našla Access, když jsem objevila Access, tak spousta těchto záležitostí v podstatě se postarala sama o sebe. Začala jsem vídat mnohem víc lidí, kteří se na věci dívali stejným způsobem jako já. Začala jsem objevat úplně nové úhly pohledu, úplně nové možnosti na tvorbu a na to, jakým způsobem se realizovat. Naraz jsem zjistila, že jsem schopná vydělávat peníze. Tím pádem se naprosto zjednodušila i situace, prostě moje pracovní, moje finanční a vzhledem k dětem, o které jsem se vždycky starala já a Daniel vydělával peníze a naraz to začalo nabírat úplně jinou podobu. Kdybych vlastně hledala problémy v tom vztahu na místo možností, tak už spolu dávno nejsme. A to, že jsem vydržela, vidím, že opravdu mělo smysl třeba v tom, jakým způsobem mě teď přínosem i během toho, co vytvářím já s Excessem, způsob, jakým se na ně můžu spolehnout v tom smyslu, že se postará o děti, že má přehled nad tím, co potřebují do školy, kdy potřebují do školy a že je schopný navařit a že je schopný se tady prostě, že se nemůžou 100% spolehnout na to, že se postará, přestože já jsem třeba týden a někdy jsem bývala z kraje i díl pryč. Je úžasné a taky vidím, že kluci si opravdu vybrali jeho co by tátu, protože oba co by bytosti si vybíráme, o tom se budeme taky bavit na té sérii energetických tahů pro vztahy, co by bytosti vybíráme rodiče, vybíráme si je na základě nejrůznějších kritérií a jedno z těch kritérií je, co chceme sami dělat v budoucnosti a jestli proto ti rodiče jsou schopni vytvořit nějaké předpoklady a kluci jsou oba dva nadaní technicky, což já jsem stavební inženýrka, ale způsob, jakým Daniel je schopný jim spoustu věcí ukázat a vlastně už jako malí, když si hráli, tak už třeba jenom z dupla, což je to velké Lego, vyráběli vlastně věci, které už se mechanicky pohybovaly a už jim ukazoval, jakým způsobem funguje mechanismus, když se otevírají dveře, když jsou dveře, které se otevírají takhle, když jsou dveře, které se otevírají takhle, tak to už byli schopni vytvářet tady z těhle duplo kostek, vlastně když byli ještě úplně malí a to je samozřejmě něco, co si vybrali. A kdo jsem já, co by jejich maminka, která stojí o to, aby měli pohodu, a abych jim vlastně přístup tady k téhle inspiraci, abych tomu zabránila. Ale samozřejmě, že vztahy nejsou vždycky jednoduché, ale ten boj je v první řadě náš vnitřní. A samozřejmě, že není po každé přínosné zůstat ve vztahu, ne každý vztah je možné nějakým způsobem, jak bych to řekla, co je to správné slovo tady v tomhle kontextu, ne každý vztah je přínosný a pokud ten vztah není přínosný, tak nemá smysl v něm zůstávat. Každopádně já vidím, kde moje talenty, kde moje kapacity se kloubí s těma, co má Daniel a jakým způsobem to vytváří vlastně větší lehkost pro nás oba, nejenom pro mě a nejenom pro děti, ale i pro něj. A to, že já jsem schopna akceptovat partnera, který je natolik introvertní, protože mám sama tak bohatý vnitřní svět, že mě nepotřebuje nikdo bavit ani zaměstnávat, je samozřejmě taky obrovská výhoda pro něj, kde je to relaxující umožňuje mu to prostě mít ten prostor, který kolem sebe potřebuje a který a bylo by pro něj velice nekomfortní pokoušet se být s někým, kdo vyžaduje, aby s ní každý den komunikoval, aby ji bavil, aby chodil do společnosti a tak dále, což občas samozřejmě je na pořádku dne, ale asi ne tak často, jak by se líbilo spoustě dám. A
A tam je zase úžasné, že já mám to zaměstnání, které mám a jsem vlastně ve společnosti a ve velice dobré společnosti velice často a nemusím to všechno sázet na něj. Takže na oblast vztahu se podíváme mnohem více dopodrobna už od zítřka od 3 hodin. Vztahy, tak jak jsem říkala, partnerské, vztahy s dětmi, vztahy rodinné, vztahy pracovní, každopádně tam, kde v tom není lehkost, tak se můžeme podívat i na komunikaci ve vztazích a jakým způsobem je možné určité situace oslovit anebo změnit. A hlavně budeme přitahovat do našeho života ty, kdo jsou a kdo mohou být přínosem. Takže to jsem chtěla dneska sdílet. Super, že je vás tolik, přestože je neděle kolem poledne. Takže dobrou chuť těm, kdo jste ještě nejedli. A jedu něco dělat. Poslední 2 dny jsem se zabývala tříděním a přepisováním těch nových kapitol pro novou knížku. Název už se nějaký vylíhnul okamžitě, když jsem se začala dívat na to, že bych možná nějakou zase vydala. Samozřejmě, že ho zatím neprozradím. Jsem zvědavá, jak rychle bude chtít zase znova spatřit světlo světa. Takže nádhernou neděli všem a mějte se krásně. Budu se těšit na viděnou tenhle týden u nějaké události online, anebo už ten další týden naživo na Samšině. Pro ty z vás, kdo si vybíráte Foundation teď, to bude veliké. Krásný den, papa.